Pojďme!
Tak bych ho neměl. Tady ten první, ale! Vole, jenom chodíš sbírat lidi, vole! Maudy! Do prděle, vole, pak! Ty pískáš po druhým, ale všechno skurví je vždycky, vole! Sudíš! Já vím, ale... Já nebudu... Hej, podloj! Přibližně 17. nebo 18. minuta. Přibližně 20. minuta. Yeah.
Dobře, pojď. A pojď to doplnit ven. Honzíku, dítě, držte rovinu, dítka! Já už nebudu volat do školy. Tak teď rozhodčí nechal výhodu. Baudí! Takže zkontrolovali jsme si stav času, takže běží 22. minuta druhého poločasu. Sedm, dva, prohrávám.